víš? Málo. Málo. Vidět. Tak jen na to. Ano, to je jasný. Nepije, proč mi taky pil. Ale pěkně děkuju. Tak, ale víš co, prosím, dej mu si tu tyčku, on by to mohl zvládnout. Zkus tu tyčku ještě dohrovat za krkem, zkus ještě dohrovat, on mi to ze předu, zkus to zezadu. Zkus to a pořádně zaber, no. Neboj se toho, zaber, zatleskáme mu. Nejde? Jak se jmenuješ? Alešu, nejde, co? A jsi rád, že jsi mi to nemohl, to bys mi pěkně nasrál. Alešu, vydrž. Já to prosím zvukovou režii, když hovořím. Zeslabte to, pane, zeslabte to. Výborně, děkuju. Alešu, tady máme ještě šňůru na prádlo. Pokud se odvat šňůru, já si sednu na tvoje místo, jo, mám hodně času. Alešu, bav se, trhej. Zadle, pořádný podle zdroje, Alešu. Alešu, pořádně zadle na urní to, pojďme do toho. A pojďme. Alešu, zaber, otočej, čelem, klidně, ne zátkem, člověče. Zaber, Alešu, ještě. A spousta. Ale je to sympatický člověk, tebe si představuju na takové nějaké 2000 ovce, co? Na čem jezdíš? 1000. 1000, hele, dáme mu slabší šňůru. Ale to zvládneš. Omotej tu slabší, kolem ruk, neboj si. Omotej a zaber a je to tvoje. A jak to dostaneš, jak vytáhnu ještě řetázek, tady mám Slováky. Otáhni nás, Kousto, neboj se toho. Pojďme na to. Jedu. Hejde, co? Tak já ti děkuju. Děkuju, byl se dobře. Zaber, pojďme.